Tak jo, tak začneme. Já se jmenuji Karina a pracuji v IKEA jako backend developer a současně studuji inženýra data science na ČVUT. A moje dnešní prezentace bude, doufám, že jsem slyšet, jo? A moje dnešní prezentace bude o zkušenostech s GitHub Copilotem. Na internetu, když vygooglíte GitHub Copilot, tak najdete hodně příspěvků a odkazů o tom, jak moc je to skvělý nástroj, jak je exponenciálně chytřejší s každým dnem, nebo že je prostě super a zefektivně vám práci. Ale zároveň také ještě víc je článků, které naopak ten nástroj zpochybňují, vyjadřují obavy spojené s bezpečností generovaného kódu, nebo že nám programátorům AI vezme práci. Tak pojďme se teda podívat, co všechno ten nástroj umí a v čem je dobrý a v jakých případech naopak si neumím s problémem poradit. A na začátek rychle shrnu si toho, co to vlastně je pro ty, co to neví. Tak je to AI nástroj, takový jakýsi virtuální kolega programátor, který vám během psání kódu napovídá nebo našeptává návrhy na dokončení té části kódu. Ten návrh následně můžeme buď přijmout, nebo odmítnout. Je to dostupné na různých IDEčkách, včetně Visual Studio Code, který běžně používám pro v práci a při studiu. Za poslední rok přistály také různé nové release a nové verze, ta se říká GitHub Copilot X, tak ta nabízí spoustu i jiných feature, například chatbot v editoru nebo napsání textu pro komity, pro pull requesty, pomoc s chybami v terminálu. A některé z nich jsem si vyzkoušela a také je vám dneska ukážu. A také jenom taková připomínka, že používám studentskou verzi, takže je zdarma a budu se na to všechno dívat z pohledu člověka, který za to nic neplatil. Tak, teď bude jenom malá jednoduchá ukázka na to, jak to funguje. Zase pro ty, co to nezná, tak během toho, jak píšeme nějaký kód, tak to začne takhle nám našeptávat. Je tam obvykle 1 až 3 návrhů a můžeme to buď přijmout, nebo přijmout nějak postupně. Až půjdeme na další řádek, tak to zase dá nějaký další návrh. A další věc, jak to můžeme taky využívat, je, že už nebudeme psát ten kód, ale rovnou se zeptáme toho chatu, jako napíš prostě nějakou funkci a počkáme, co nám odpoví. Rovnou nám to vygeneruje a samozřejmě je dobré, že můžeme rovnou to nějak i upravit, tak například tady si ještě odstranit všechny středníky, takže nám to rovnou s tím pomůže. A můžeme to pak akceptnout. A jakže to pak uvnitř všechno funguje? Tak GitHub Copilot je založen na Transformer modelech, což jedno z nich z těch nejnovějších je GPT-4, předtím to běželo na modelu Codex. Je to trénované na kódu z GitHubu, z public repozitářích, nebo aspoň to je něco, co tvrdí samotný GitHub. Jak to všechno funguje, takže při každé interakci s tím editorem, ve smyslu psání kódu, tak se odesílá request s promptem, který se předtím nějakým způsobem poskládá. A proto bez připojení k internetu to fungovat nebude. Ten request se neodesílá vždycky, ale projde to taky nějakým filtrem, který je založen na tom, v jakém jazyce píšete, jaký byl poslední symbol, který jste napsali, nebo jestli jste přijali nebo zabítnuli tu předchozí suggestion. A ten prompt se skládá z kódu z aktuálního souboru, vyhledá to nějaké relevantní části kódu a také z posledně navštívených souborů. Tak, a teď přejdeme na ty vlastní zkušenosti, co jsem s tím měla. První měsíc toho použití tohoto toolu, tak jsem prostě úplně procítila ten hype kolem toho
A říkala jsem si, že to je super, že měla jsem vždycky pocit, že vedle mě opravdu někdo sedí a našeptává mi nějaké nápady, což bylo příjemné, obzvlášť ve chvílkách, když jsem se cítila nesoustředěná, tak mě to prostě vždycky do té rutiny zpátky vrátilo. A také jsem byla hodně překvapena s tím, jak je to rychlé, protože moc jsem nerozuměla tomu, že to má něco odeslat, nějaký request, pak to zpracovat a vrátit zpátky mi opravdu fungující kód. A také pro mě bylo výhodou, že to bylo pro mě zdarma, protože jsem student. Postupem času, ale jsem si začala všímat samozřejmě i nějaké ty zápory, které se tam objevily pro mě. Takže například u těžších a netriviálních úloh, tak nezvládlo to ty úlohy vlastně nějak vyřešit dobře a pořád mě to naopak jenom rozptylovalo. Určitě to může do kódu vnést nějaké bugy, takže je potřeba víc ten kód kontrolovat a nemůžeme úplně tomuto nástroji důvěřovat. A konec konců to taky odnímá i kreativitu, protože náš mozek je velmi líný tvor a jakmile uvidí nějaký kód, tak pak už to prostě nechce vymýšlet nic lepšího a vlastního, nebo aspoň to funguje u mě. Takže když prostě můžeš kliknout tlačítko accept a nic nepsat, tak to je samozřejmě příjemnější. A teď budu mít takové malé demo, nebo spíš takové ukázky toho, příklady toho, kde je dobré, nebo naopak není úplně dobré to používat. A první věc, při které mě to docela pomáhá, je, že při psání komentářů například v angličtině. Protože v kódu chceme, aby nás ostatní programátoři chápali. A já jsem upřímně občas, i když jsem nevěděla úplně, jak správně postavit tu větu, tak aby mě opravdu pochopili ostatní, tak občas jsem používala i translator na to. A teď mi to opravdu tu práci hodně ušetřilo. Další věc, je to jedna z těch novějších feature, tak je dokumentace funkcí. Bude malá ukázka na to. Máme tady nějakou funkci, zvýrazníme ji. Tak, teď se to nějak stalo, je dobrý. Zavoláme copilota a komandu doc. Které nám takhle za pár vteřin vygeneruje nějakou kostru, dostatečně dobrou na tu funkci. A případně to pak můžeme nějakým způsobem doplnit, kdyby se nám chtělo. A další věc jsou commit zprávy. To je taky jedna z těch novějších feature. Zase se podíváme na ukázku toho, ale předem říkám, že u tyhle feature vlastně bych řekla, že nejsem úplně s tím spokojená, nebo vždycky to vygeneruje jenom nějaké summary opravdu těch změn, které se tam staly a nikdy to moc té realitě neodpovídá. Takže tady jsem například měla nějakou feature a vygenerovala mi takový text. Ale ve skutečnosti bych to chtěla radši předělat na o mnohem kratší text a pak používáme taky nějaké pravidla, jak ty komity děláme, musíme tam uvést číslo tasku a tak. Takže ve skutečnosti mi to moc času neušetřilo. Možná ve stejné krátké nebo ve stejné době bych to napsala radši i sama. A další, řekla bych, že užitečná věc pro mě, nebo takový use case, je, že když potřebujete používat nějaký jazyk nebo technologii opravdu jen spíš jednorázově, tak ten nástroj s tím hodně pomáhá. A příklad ve škole, tak občas se mi stávalo, že opravdu každý předmět, tak tam jsem měla, v každém předmětu jsem měla nějaké různé jazyky programovací. A trošku jsem se v tom ztrácela. A když máte prostě nějaký určitý task a nepotřebujete nutně umět do hloubky každý z těch jazyků, tak
tak to v tom docela pomáhá. Další ta z novějších feature je chatbot. S tím jsem taky na začátku byla trošku taková, nelíbilo se mi to, protože říkala jsem si, proč vlastně potřebujeme mít chatbot v editoru, když ho můžeme mít v ChatGPT nebo používat Copilot od Microsoftu a taky tam je GPT 4. Čekala jsem trošku, že tam bude nějaký kontext, který jakože z toho projektu, ale moc to nebylo. Takže tady můžeme vidět, jak vlastně ten chat vypadá. Zeptám se ho tady, jaký používá model, jenom a pokud se odpověděl, že bude čtyřku. Ten kontext ale zase přišel s nějakými novými featurami. Takže teď budu mít malou ukázku toho, jak se představím si, že vidím poprvé nějaký projekt v nějakém jazyku, kterému nerozumím, takže a potřebuji něco najít. A zeptám se toho chata, kde se nachází nějaké funkce pro testy v mém projektu. A napoprvé mi řekne, že neví, že nemá přístup do mého projektu a nemůžu mi pomoct, ale dá mi nějaké obecnější rády ohledně toho. Dále pak se stejnou otázku použiju Command Workspace a to je právě ta nová feature, která umožní mu už prohledat v projektu lokálně a po chvíli jako odpověď to dal opravdu ten správný soubor. A místo toho kontextu tak můžeme být více konkrétnější a použít jako samozřejmě tohle je takový příklad, kde většinou víme, kde se co nachází v projektu, ale ten kontext by se dal využít například, když chceme pojmenovat nějakou funkci a prostě potřebujeme vědět, co a nevíme, jak správně poskládat to jméno, tak aby nebylo příliš velké a prostě dávalo smysl, to je docela častý problém, bych řekla, tak můžeme také použít místo Workspace i File Command, nebo také můžeme používat Terminal Command, to je zase pro nějaké otázky, které se vážou primárně k terminálu a pak po vygenerování odpovědi, tak rovnou to tam nabídne to spustit v tom terminálu. Pomoc s chybami v terminálu. Také pokaždé, co vznikne nějaká chyba, tak Copilot nám nabídne i vysvětlit a následovně nabídne i nějaké řešení, jak ji spravit. A tady bych řekla, že bylo trošku vtipné, že já jsem koukala na nějaké oficiální video od GitHub Copilotu a bylo to, vidíte, že tam je nějaká chyba, takže smačkneme potom na to tlačítko vlevo. To je video z toho oficiální stránky. A nevím, jestli to vidíte nebo ne, ale nabízí to vlastně jako safe option, že musíme downgradenout Node.js na 10. A ten speaker vlastně tady říká, že měl předtím 18, ale potom, co to dal na 10, tak prostě problem solved a všechno funguje skvěle a už ten projekt spustil, což samozřejmě je takový spíš protipříklad toho, jak bychom neměli věřit tomu Copilotovi, protože nevždycky namítne tu dobrou odpověď. No a teď trošku ještě nějaké novinky a ten projekt se pořád rozvíjí a například z těch nejnovějších věcí je to, zase to je video z nějaké oficiální stránky, nabízení nějakého přejmenování. Když se podíváte, tak to prostě nabízí, jak pojmenovat tu funkci, což pro mě je zase takový obrovský problém. Občas se mi stane, že prostě nevím, jak nazvat tu funkci. Mám několik
několik variant, ale prostě to moc nesedí, takže docela mi tohle pomáhalo. Takže se na to těším. A to, co tam už teď existuje, je voice recognition, taky to nějak pořád vylepšuji, ale pro sebe upřímně to nevidím jako use case, který bych využívala, protože nemám si představit, že bych v kanceláři prostě začala takhle nahlas mluvit s editorem. A další poslední věc, kterou v budoucnu chci releasenout, tak jsou chat extensiony. Tady zase nějaká screen z oficiálních stránek. To jsou takové chatboty, které jsou postavené nad základní verzi Copilot chat. Takže tady vidíme, že je to nějaká kočka a zeptáme se na ní na něco a na konci vlastně ještě je nějaké tlačítko custom a že můžeme se s ní zahrát. To je takový nějaký jakože divný příklad, bych řekla. Já bych spíš to představila tak, že v budoucnu to znamená, že se budou přidávat nějaké nové extensiony a nejenom takhle kočky, ale například chatbot nějaký pro práci z databázy, z SQL, který nejenom by vygeneroval to SQLko s kontextem projektu, ale rovnou by tam šlo také kliknout právě na nějaké takové tlačítko a spustit ten dotaz rovnou, nebo něco takového, takže možnosti je hodně. A tohle je takhle konec. Vlastně, co bych chtěla vytknout zase, že pomáhá s rutinní práci GitHub Copilot, také pomáhá s texty, s dokumentací a při studiu, když nepotřebujete do hloubky se učit nějaký jazyk. Je to vlastně stejně dobré jako kód, ze kterého se učí, takže také můžeme říct, že pokud v budoucnu nikdo nebude psát dobrý kód a GitHub nebude brát mít odkud vzít ten dobrý kód, tak možná se ten nástroj ani zlepšovat se ani nebude. A také dobrá věc, takže se stále nějak vyvíjí a docela se těším na nějaké nové featurey, které z toho ještě vzniknou. Takže a to je konec. Děkuji za pozornost. Můžeš tam nějak customizovat ten prompt, jako třeba kvůli těm commit message, že by ho vlastně naučila nějaký nový styl? No právě že ne, a to bych byla docela ráda, kdyby se mi líbilo, ale bohužel ne. Doufám, že třeba někdy k tomu ještě přijdou. Užíváš to na denní bázi, nebo jenom když něco potřebuješ? Jo. Jestli to používám, ano, používám to na denní bázi. Řekla bych, že občas ty suggestiony, spíš jako ten online, ne online, inline suggestiony, tak používám hlavně primárně tyhle. A občas mi přijde, že opravdu prostě nevždycky nabízí to nějaký dobrý kód, ale zároveň já jsem se to naučila nějak ignorovat a když to potřebuji, tak to přijmu a když ne, tak to nějak vypnu, takže řekla bych, že jo, používám to opravdu na denní bázi a občas, když to vypnu, tak mi to i trošičku chybí. Ten Copilot se učí z toho kódu, co lidé už nalili na GitHub, jo? Jo, to co on se učí jenom z public projektu, nebo třeba jakmile pušnu nějaký kód jako svůj vlastní, tak rovnou se z toho bude učit ten model, nebo nevíš o tom a vlastně o tom neříkají. Jo, spíš nevím, protože ani oni o tom neříkají. Jakože vlastně ani oni tvrdí, že to bylo naučené z public projektu, ale vlastně nevím, jestli to nebylo naučené z ničeho jiného. Tak aspoň tvrdí, že je to z public projektu. Jo. Dobře, okay, děkuju. Jsem přiznám, poprvé jsem viděl to, že se dokáže vyznávat v tom nějakém projektu s tím tagem at workspace, něčím takovým. Nevíš, jak to je třeba z hlediska bezpečnosti, se doporučuje spíš mít nějaký lokální ten Copilot, který neposílá ty data, že by, jestli se to učí
jak to říct, že by to někam posílalo ty data o tom interním projektu nebo něčem takovým, tak jak to funguje? Jo, jakože ten workspace command, tak ten nejdříve lokálně všechno prohledá, takže samozřejmě to nepošle v jednom requestu takhle úplně celý projekt, ale nějaké části to pošle. Já mám zakliknuté na GitHubu, že nechci, aby oni používali můj kód pro nějaké další věci, ale samozřejmě zase nemůžu nic zaručit, nemůžeme vědět, co s tím kódem dělají, ale tak zakliknuté to tam mám. Takže doufám, že to nějak dál nespracovávají a to nepoužívají. A znáš třeba kurzor? Zkoušela jsi to používat, nebo jestli znáš? Vůbec ne. Já jsem nic jiného ani neskoušela určitě. Jo, protože já vlastně několik let používal právě Copilot, ale poslední dobou jsem přišel na ten kurzor a mi přišlo, že to vlastně ještě něčem skoro trošku lepší, ale řekl, že jsi to nepoužívala, tak to asi nerozvedu ten dotaz. Tak jo, tak já se na to podívám někdy ještě. To jsem ani neviděla o existenci. Tak asi už dobrý, tak končíme. Tak já mám moc...